To je kára. To je kára. Helejte se. Niekto si prišiel pre výplatu. Když tak Johnny Freeman jméno má. Johnny Freeman si prišiel pre výplatu, že vraj. Manažer tě má asi piči. Nejlepší drobení, co jsem kdy slyšel. No, s tím, kolik mám peněz na účtu, tak úplně ne, ale to už je vedlejší. Kolik máte na účtě? Asi $34 nebo kolik. Jak to? Tak hodně placení za IMSK a takovýhle, no. Hmm. Na tom se ještě dobře. Kdybych nebyl v minusu 100 000. Actually, tak jsem 2966 z mínusu. No já actually jsem nad 50 000, ale měl jsem nad 200 000. Ale já furt ještě čekám výplatu, já jsem včera měl z kafečka dostal výplatu a furt jsem ji ještě nedostal. Kolik máte se to za výplatu? No, asi 40 000. Pánové, počkejte chvíli, je to jakoby v potření takový momentálně. Uhni, šéfe. Šéfe, vy jste číšník? Ne, já To. jsem kokot. Kdo je číšník? No, už hotovo? Jo, všechno. Absolutní Dobré. kino, absolutní kino. Tak, a No, nevím, jestli je to absolutní kino, spíš absolutní feťák. kdo jako fetu, jako ona? Jako, Jo, že to- bez tak. Co to bude? Tak, ale pro tohohle pána, co nemluví, tak dejte jedno menu. A Tak na je to- vás? Ne, na něj. Tak to nič teda, to idem asi preč odtiaľto, no. On je Jak dement a učíš neumí všechno? mluvit. Ale Ale ti pán je potřebuji ráda, také. keď pôjdeš preč, že budeme zákazníka hore. No, je tady jakoby číšník a je to ta růžová vlasa, podle mě. Však tady je i ten čavo je čišník tež. No, Dobre, ale tak koľko vidíte. to bude čakať, keď sa to spraví, no? No, jakoby já vás nevidím. A co pro vás? Nebo kdo ještě někdo něco chce? Ja si poprosím... Ja nechcem nič. Menučko. Na fakturu? Tak, Jasné. Pán, ja mám prosím tě, niečo. Sisi, bude to 5000 za to, že jsi mi, že jsem tady dělal fotografa. Dejte mu jedno menu, ty ona bude spokojené. Jo, že? Ne, mám hlad. Teda nemám hlad. Pane, to nevadí, že Pás mě si. nevidíte, hlavně... mi Dobrý, řekněte, co máte to tam? Podle mě ty auta jsou v píči. Čeká, to tu přeparkovat. No, tak Poď to sem, dobré. Niku. No. Pane Čišníku, No, tak to dobré. jedno meníčko na fakturku. No, to stačilo. Já vás slyším, ale nevidím. No to je jedno, že mě nevidíte, tak... Tak to nic teda. Peníze zaplatíš tak či tak, takže. Přesně. Máte to tam. Mhm. Mačka, čo? Ne, Tácha, jak to s tebou prosím tě vypadá Backstreet. Posleme chlapi. 1, 2, 3, Poď, ešte. Poď, poď. 6, 7. To děláte ty Osm. vole tělocvičná výchova, nebo jakoby? Tak Ale ještě co- jednou. 1, Nerob, lebo zavolám ochranku na teba, že tu otravuješ ľudí. Doslova otravujete chlape. Být váma, tak si běžte cvičit nikam ven, běžte nějaký stav. Absoluci nemá. Presne tak, á, absolutní presne kino, tak. absolutní kino, pane. Áno, presne, tak pôjdete, tak príde SBS, tak pôjdete von a bude to absolút cinema. Já ho klidně vyvedu, i když nejsem sekuritka. To jakoby podle mě, to je podle mě dobrý nápad, ale nechci do toho teďka tahat. To víte. No vidíte, už padá sám. Na hubu. A bojí, odpadáva. Jo. ne, mám hlad. Jo, odpadá. To říká každý. Presne Vidíte tak, mo- presne tak. Vidíte moji auru, ty vole, netesto jako, Jo. jako v píči. No, Ty helejte se, já jsem měl dříve dlouhý vlasy, z vaší aury mi spadly vlasy, to. Vedoucí, Já- to máte já- vestu na sebe. Já to jakoby chápu. To máte Těší mě. vestu na sebe. Těší mě, Johnny. No, Těší to mě já tady nevím, nějaký to jsem Jonas. neslyšel. Teba poznám, teba dáte poznám. dole, to byste nemali mít No. na sebe. Děkujem. Poď sem. Ano. Počkejte, Jdeme jak sem. je, počkejte, já chci vyzkoušet vaší vestu, pak půjdeme někam Jestli za náhodou rok, od co vy na vajca? to. Co jsem?
od vajce. Aké vajce? Nepoznáš vajce? Ne. Já bych Já, osobně okej. jakoby vestu jsem jako moc takhle slepý. jako nenosil. Mě by No to jako nic. vadilo. To je on má, on má Poznám taky vestu nebo už nově. ne? No, jakoby, počkejte, ne, nemáte, už to v pohodě. Vy jste, kto tu je John? Vy jste John? Vy jste John? Ano, Johnny, Já jsem těž John. těší ma. John Brown. Píče, já To je- jsem to zapomněl. Helejte se, já se podívám do svých kontaktů, možná vás mám v kontaktech, protože já mám tady tolik lidí. Nějaký John, jo. Mám tady nějakého Johna, já mu zkusím zavolat, třeba jste to vy. Ne, tak to nejste vy. Dobrou chuť. No, Máte všichni objednáno? jo, já Hej, počkej, hej, mám objednáno. dali jste to Bugs Rixovi, nebo ještě ne? Cože? Ne, já se Nic, ptám, nic. jestli jste to už dali tamhle Bugs Rixovi, tamhle. jak Jo, svůj. tak to nevím, to dělá kolegyně. A tě ještě Slovinu nemám. Jo, Ne, tak já já jenom mám tu právě, jednoho že na Johna. něj dávám jako pozor, to víte, pane Číšník. Mhm. On je ze speciální školky. Jo. Tak se mějte. Naschle, mějte se zatím. Absolutní kino, zdar. Absolutně nemá. Tak šape, co jdem dělat? Mohli bychom jí něco dělat, ale nevím co. No tak no. Tak už jste někdy dělal vlak? Cože jsem dělal? Vlak, Vlak? no. Ne, jako vykrádal vlak? No, To jde? jde. Musíte Tak to je absolut cinema. Musíte ale najít směnárníka. Tak můžeme. No, to se musí dělat ve více a musíte mít dlouho. Tak to bohužel nemám. Nebo jako musí, no jako by... Tak to moje auto se doufám nenarazilo, to má. Kurňa, já jsem si sundal rukavice a zapomněl jsem, já už nevím jak se, já. Jo, tady je mám, ty rukavice. Šéfko, jste v pohodě? Ty máš šafa, co se stalo? No já se jenom viděl, že jste to narazil do mého auta, víte? Kurva, to byly kotoule, piča. Absolut cinema. Šefe, jak jste tak dlouho ve městě, vy? Asi plus minus 2 týdny. Tak to je dobrý. To kolik Co vy, máte šéfko? aut? Helejte se, asi Přibližně 4. Jakože přiletěl jsem před 4 měsícama, takže. Tak to je dobrý. Já jsem přiletěl, znáte Amazony? Neznám. Nebo Austrálii teda? Znáte Ne. Austrálii? Nebo vím, kde je Austrálie, ale No tak z Austrálie jsem přiletěl. tak to jo. S kama vy? Nebo? Já jsem jakoby přiletěl, jestli zdáte, z Nizozemska. Nizozemsko, jo. A vlastně proč jste zůstal v Nizozemsku a jo, strakoby. Za lepším životem. Tam jste měl moc dobrý život, jak chcete říct. Ne, tam to bylo těžký. To. To je jasné. Jak to? Jste tam měl těžký život. Hodně problémů, no, tam bylo. Jakých třeba? Jelikož policajti si tam mohli dělat, co chtěli, takže si na vás vymýšleli různé věci, které nebyly ani pravdivé. Není to směnárník.
šefe, ale dám toho směnárníka na ten vlak. To je lepší život máte, jo, nebo? Jo, začíná to být lepší tady. Tady v toto město nabízí víc možností a víc věcí. Šefe, už se vykrádal, nebo ještě ne? No, takzvaně měst. Zkoušeli jsme, ale město dalo takzvaně, jak se říká, že se teď nedá, že má nějaký jakoby volno nebo co. Bouře, nebo? Ne. Nějaký odpočty tam byly, že to ještě nejde. Jo, že kasa... Nožem. Jo, přesně tak. Nechtěla. Zbraň to nechtěla rozbít. Byla zabetonovaná, že? Přesně tak. Městem. Přesně tak. Chápu, to mě taky občas. Čete, jak se máte? Když je třeba kleno, bych si chtěl dát tak. Prostě mi tak pán řekne, že klenoty nejsou doplněny prostě. No, on je to tolikrát vykrádaný, že už tam nejsou žádný klenoty. Nebo občas řekne, no, pídička nejsou ve městě. A občas taky blbý. Je to tak, je to tak. Vy pasujete nebo vůbec? Včera jsme párkrát dali, ale bylo to takový to, že se nedalo nic, protože kasy měli svůj odpočet. Jo, myslím, že předvčerejškem jsme chtěli dělat vlak, jenomže ten vlak, nemohli jsme najít směnárníka, takže jsme ten vlak našli, všichni jsme měli gany, tak náš kamarád dělal jakože ve místním autě, aby ho někdo fasoval, asi 5 aut jelo po jednom autě a potom tam přijeli jeho kámoši a fásli nám jednoho kámoše. Jaj. Jsme byli 5 aut, nebo 6 dokonce. Prostě nás, jiný nám vyramovali a ty nás fásli. Tak to... A vy jste jako nějaká organizace, jo, takhle? Jenom taková spolupráce menší. Chápu, znám to. Že my jsme, jakože tam byli, jakože lidi z kartelu, jestli víte, kde je kartel, nebo mafie. Jo, znám. No, tak my jsme měli jakoby jejich neutrální, jakože jinačí vysílačku a ty jsme se domlouvali. Protože můžete jít jako třeba, jakože, můžete jít vlak třeba, že jste v kartelu. Víte, že? Jenomže oni jich bylo 3, tak my jsme byli také 3, tak jsme chtěli jít vlak. Tak to jo. A dělali jste někdy domy? Dělejte se, to jsem ještě nedělal, na to nebyl čas. No, já dělám občas. Z toho se hodně vyděláte, hele šefe. Tak to je dobře. Já bych se možná mohl dojet pro tu výplatu, tyjo, do kaféčka, tyjo, aby mi ji konečně dali už. To vám musí někdo poslat, ne? Nebo... No, manažer, on mi říkal, že mi včera pošle a furt mi nikdo neposlal. Tak já si myslím, že bys... Jo. Víte co, já vám toto kaféčko hodím a můžeme tam zajet a já se podívám, jestli tam není manažer. Stejně za chvilku se půjdu prospěnkat. Dobré. Nějaký v Evropě věci. Chápu. Takže tak. Chcete, abych vás tady Vy tady máte snad auto, ne? Nebo... Nemám, ale já se sem asi úplně nepošlu, tyjo. Můžete si poslat tamto? Jsem jste přijel. Nebo jel jste v tamtým. Víte, jak je myslím, ne? Nebo... Já to mám všechno na tom, na odtahovce to auto mám. Tak já si půjčím místní. Okay, tak mějte se. Mějte se. Hošáci, tak půjdeme na další věcičky dělat. Dobrý. Zdravíčko. Rýman? Ano? Jsi nepoznal? Poznal, ale ty tady je někdo tvůj dvojník, ty, teď se v kafečku poznal úplně stejnýho týpka jako ty. Aha. No já teďka tady dělám taxíka, no. A čekám na Netra, až mi odpoví, až budu dělat trávu. Jo. Tak můžu jít s tebou? Jo, můžeš.
Chtěl bys něco podniknout nebo něco? Co tady nudí? Můžem. Jo, jenom vyhodím, jo, tady. No jo, takže takzvaně vozíš místní, jo. Jo. No, za jednu jízdu, vole, třeba míli 2, dává to třeba 1000. nebo nějak tak. Není to úplně hrozný, Tak když to- máš takový auto. Teď jsem dělal 2 brigádky, takže mám 2000 plus. Mám na koks. Dobrý. Teďka jdu právě že nakoupit ve velkým. Jsem včera potkal nějakýho cápka, který by chtěl koupit trávu, protože je tady novej a chtěl by to taky zkusit. Si tu trávu, tak protože jí ode mě 30 za 48 000, takže to je dobrý profit, no. Yes, to jo. Mě furt ještě nedali v té práci výplatu, vole, já se tam musím pak zajet, tak tam pak zajedem, když tak, jo. Jo. Možná ještě vezmu rychlejší auto, protože ono se hrozný šunt. OK. Ani dveře nezavřela, vole. Počkej. No nic. Ty jsi myslel, že jí tam půjdu pobodat, co? Jo, to taky jsem si myslel. Jo, když tak tě jenom poprosím o jednu věc, dávej si pozor na slova, jo, takzvaně v Evropě něco děláme, jo. Co děláš v Evropě? Koukni na lísteček. Tak mi napiš na listeček na to jméno. OK. Jo, jsem trošku ťuknul. Je to když tak, ty víš co, není to na K, ale je to na T. Ta stránka. Jo. To se chtěl zeptat, no. Já se také jmenuji úplně všude, takže jako... Takže tak. Tak počkej, jo, já se jenom... Tak to. Co, kam chceš hodit, nebo chceš rovnou něco podniknout? Já bych zajel do toho kafečka, jak jsem říkal. Já ti to označím, kde to kafečko je. Pojedem teda přes půlku země, ale to nevadí. Jenom to 1,50 mílí, to je v pohodě. Jo, však jo. Ty vole, kdybych tady nepřibrzdil, tak my jsme vyletěli. Ty kráso, ty vole, dobrý driftík. Trošku mi to uklouzlo, no. Vydržte, byčete, já se jenom vysmrkám. Jsem Jo, tu, kurva. čete. Jo, jsem tu.
Doufám, že tam bude manažer, tyjo. Já bych potřeboval manažera, aby tam byl. Jo, jo. Já si rovnou ještě koupím pití k tomu. Zdravíčko, kolegové. Chcete určitě menučko. Prosím vás, chci se zeptat, máte tu manažera? Já si potřebuji vyzvednout už tu výplatu, včera mi ji nikdo nedal, tak já si ji vyzvedu dneska. Jestli tu je teda. No, akože navýšil. Pán manažér, že niekto si prišiel pre výplatu. Když tak Johnny Freeman jméno mé. Johnny Freeman si prišiel pre výplatu, že vraj. Manažer tě má asi piči. Manažer máme asi piči, no. No, tak to je super, protože já mám dostat kolem 40 tisíc nebo kolik, a docela by se to tak šiklo. Aha, len 40 tisíc. No, proto, jako vydělal jsem za 3 dny 180 tisíc, ale dostanu jenom 40. Šéfko, vy si nedáte menučko, vy vypadáte taký hladný. No, no, jak jenom mám žízeň, tak jestli bych se mohl dát něco pití. Jaj, no jasné. Za chvíľku je pitie, bracho. A ty si zamestnanec? No, já no. Ty kokot. Tak ten den na Vieš čo, pro 3 menička. páne, menučko chcete, čo? Menučko. Ne. Dobre, daj mi menučko a drž hubu. Tak jestli to nějak funguje v kafečku. Piču. Po vás vyvediem. Drž piču. Hovorte, že nebudete agresívni, lebo vás vyvediem. Počkajte, pane. vidím za kokota! Najprv potrebujem vám dať tú faktúru. Poďte sem, prosím vás. Jakú faktúru, však ja som zaplatil ju. Ja som ju zaplatil. Ale vy. Do Ja? piči, ona nechce randičko. Ona ma přijítá, aj tak to... Nie, tak to nič. Tak to zdej. Hej, vy naľavo, vy Číňan. Čínčaninon. Číňa? No, Číňan. Koľko je za vodu? Bore, bratu, ten má taký istý ksíz jak ja. Ty co? No, já nevím, vole, ten manažer tu mi to zase nedá, ty vole. Já se poseru, já už tu výplatu ale docela potřebuju. Prosím vás, kdo je tu tak dlhšie v meste? Tebe já mám vodu u sebe, tak si dám. No vidíš to. Lepší než si tam objednávat vodu za 7 tisíc, ale mě tam naučtovali. Meníčko, vole. To by vy naučtovali 7 tisíc za pití? Jo, a jsme tam dali meníčko, vole. Tak jim to řekni, že ti to naučtovali, tak. To stejně zaplatím, když mi to nedají, no. No, to je pravda. Tady mám pití, jak jsem z minula tady byl. Tak to pitie nechcete? No, vy jste mi poslal fakturu už. Neposlal práve, že. Aha, tak to je asi... No tak mi pošlete, prosím. YouTube, to je ono? A tam kúpi páčidlo na dvere? No mělo by tam být, ale když tak jsou tam i ty lockpicky. To si zaplatí a nech sa No, tlačí. alebo prosím, aby sme sa dostali do domu. Jo, to dám. Je to tam? No daj mi. Ďakujeme. Ďakujem. A nezabudni si to zapísať na aplikáciu, na ten ticket. Jasné. Tú složku. Tak já nevím, jak to s tou výplatou vyřešit. Počkej, já možná zkusím napsat na aplikaci, třeba mi někdo odpoví. Jsi tabák? Ty máš to snus ještě ode mě, ne? Jak jsem ti dával. No, to mi ukradli, já jsem dostal od nějakého randomáka Precize Free. Ne, já jsem to vlastně koupil. Mě ukradli nožík a ten tvůj snus a já jsem si potom od nějakého cápka koupil za 200. Vole. Má si dost hlad. Hele, zkusil jsem napsat na aplikaci, třeba mi někdo z manažerů odpoví. Si pojď sednout, ne?
No, nejsem si jistý, ale vidíš tam toho cápka, jak tam je v té takový zlatý bundě, nebo co to je, jak má ty bílý kroksy. No, To je asi ten, který mě podělal tu zbraň. Za těch 40k. A nejsem si jistý. crazy. No, co teď? Hele, čekám na odpověď od manažera, jo, tak mi vydrž. No, nesem ho. No, no nic, počkáme, než mi odepíše, tak... Jestli někam pospícháš, tak klidně jeď, já jako vydržím tady sám. No, já taky nepospíchám. Na to ani nezvedá. Nitro. Ok, moc ok. Počkej, já se na sekundu zamyslím. Okay. Proč já se volám? To nejsem já, mě nikdo nevolá. Zdravíčko. Dobré. Dobrý. Pa. Prosím? Co na prodej? Cože? Nemáte co na prodej? Jako jak to myslíte na prodej? No, trávu. No, kdybych věděl, když je si získat, tak jako... Ano, no, do piče. Pozor, Slim Shady! Aha, no. No, Kam? jako nemám trávu, no. A což chtěl bys koupit? Dobrý, já toho manažera jdu má najíst. Najíst, vole, najít. Ty tady počkej, když tak. Je. Já budu chvilku v práci, když tak, jo. Já na chvilku půjdu do práce, abych to. Okay. Cože? Já jsem si žádal předtím o výplatu, Johnny Freeman. Vy jste chtěli výplatu? Ano, Johnny Freeman jméno má.
máte 50 000, jak se nemýlím, jak dobře vidím. Mělo by to tak být, myslím, pokud se nepletu. Johny Fremana, no. Ano, přesně tak. Děkuji. Jo, je to v pořádku. Jo. Dobrý chlapci, mějte se. Konečně jsem dostal svoji výplatu. Juhu. Mějte se. No a kam zmizel zase David, tyhle. Tak jsme konečně docílili mé výplaty. Super, takže teď mi to zase nezvedá, pro jistotu. Super. Dobrý, super. Tak nevím, kde pak by mohl být. On nikam vždycky zmizí prostě. Tak jako výplatové 50 000, čekal jsem 40 000. No nic, já si půjdu do práce. No nic, a budem do práce, aby jsme si něco zase vydělali za dnešek, aby se neřeklo. Co je dneska za den? Úterý, jo. Takže ještě budu psát furt do úterka.
Či to mi nějak nevychází. No vlastně vychází. Počkejte, já si tady otevřu nějaký soubory. Já si tady otevřu soubory ohledně kaféčka, aby jsme měli všechno v pořádku. Začneme pracovat dneska dřív. Ať to. Ať jsme v pořádku. Takže dáme si, že začínáme v 16:15. Stydím se říct, že pracuju. Vezmu si vysílačku, připojím se na vysílačku určitě. Zapnu si tabulky, ať si můžu zapisovat, co jsem prodal a co ne. Dobré. Super, otevřeme si tabulky. Jo, úterý. Dneska je úterý. Dobré. Takže úterek, já si to hodím tady nahoru. A jdem na toho, šánci. A jdem na to. Hodím si tam stav. Ještě se převlíknu. Je to pravda? Já jsem zapomněl, co jsem tam chtěl napsat. Jo. Já vás zdravím. Zdravíčko. Teď si čete chvilku po... Budeme takzvaně sedět a koukat jenom jak bulhar do mlátičky. Protože vždycky člověk musí čekat na to, než někdo přijde. Tudíž uvidíme, jak to půjde. Jinak zdravím všechny, co jsou v chatu, já vás zdravím. Doufám, že se máte výborně. Přemýšlím. Budem chvilku v práci. Na tomhle streamu. Budem chvilku v práci. Pak možná, pokud přijde Jacob, tak můžeme jít dát nějaký fasovačky. No, počkej, Jacob. Henry možná, když přijde. Pak Alex, když tak. Uvidíme. S někým bychom pak mohli dát nějaký fasovačky. Uvidíme. Uvidíme, co se dneska bude vyvíjet. A bude to zajímavé. Tak uvidíme, no. Uvidíme. Jakoby v té práci, když člověk je, tak je to takový, že stojí a čumí jak bulhar do mlátičky, když to tak blbě řeknu. Ale jo, je to dobrý. Ale hold, má to svý období, kdy vlastně tady nikdo není. Ale pak to má období, kdy prostě přijde miliarda lidí. A to ano. Jako určitě má to svý období, jo. Je to určitě sranda, jo. Aspoň konečně poprvé nejsem v mínusu, čekal jsem teda větší výplatu, ale jako jo, stačí to. Něco málo tam je. Někdo volal, nestihl jsem to. Já taky bohužel ne, oni mají ve zvyku někde zavolá, pak si to rozmyslet. No přes tu hudbu to není moc slyšet, mně to přišlo jenom, že jsem viděl telefon, že to.
Helejte se, moje vyzvánění, tyjo, to je slyšet na kilometry daleko, helejte se. Co, měli jste tady dneska už Lukase? Jestli víte, koho myslím. Tuším. Vy jste tu kolego novej, mi přijde. Že vás tu vidím poprvé Jo. třeba. Já jsem včera nastoupil, včera večer. Jo, to jste vy, já jsem vás tady viděl, jak vás tady kolega zaučoval. Těší mě, já jsem Johnny. Zaučoval, těší mě. Já jsem v podstatě dostal jenom vysačku a převlíkl jsem se do pracovního, pak jsem vážně zmizel, protože už jsem tady... Já jsem vážně přišel 19:20 sem, pak tady na parkovišti se zranili 2 osoby, takže jsme jeli do nemocnice a jak jsem přijel, tak jsem do těch 20:30 čekal třeba. Tak to jo. Ty pohovory byly strašně dlouhý. Tím Gčko před náma, tak že by něco. Jo, pardon, kolego. V pořádku. Zdravíčko, co to bude? Jedno meníčko na pracujícího občana. Dobře, vy tady pracujete u nás? Jo, Matteo Ricci. Mám u sebe i tu vysačku, jestli chcete vidět. Jo, ukažte mi prosím vysačku, ať to nemusím hledat na aplikaci. Dobře. Na fakturku určitě. Jasný. Četá, neumím trošku psát, ale to nevadí. Tak jo, hned to bude. Jasný. Vezmeme si nějaký balíky. Vody ještě máme, ještě vodu máme. Tak aspoň něco, aspoň si dneska něco uděláme. Něco málo. My jsme mohli. Ne, nechtěl jsem si vzat 70 rýže. Já chci jenom jednu rýži, tak, nádhera. Vezmeme si to. Tyva, 1000 cibule, tyhle. 1000 cibule jsem tady v životě ani nevyužil. Aspoň je to doplněný, helejte se. Cibule, jo, rýže, dobrý, vodu, dobrý, vše. Tak aspoň něco. Tak si to zatím zapíšu. Že dneska jsem dával jedno meníčko. Jednoukrát menu. 4000. Protože je to zaměstnanecký, takže zaměstnanci to mají levnější samozřejmě. Tak super. Tak. Hopla. Dobrý, mám to zapsaný. Je to taková klidnější práce, ale jako stačí to. Jako peníze to některý vydělá, ale je to takový klidnější, no. Prostě si počilujete v práci. Jenom co si dáte k pití, máme tam kolu, enerják a ten Sprite. Já chci vzal dietní kolu bez cukru, prosím. Dobře. Doufám, že to máte. To já taky doufám. To se si mě vzít 3 meníčka dietní kolu. No tak já jsem šel cvičit, stejně jako podle našeho kolegy, no a dopadl to takhle. To už chci být zase ubený. A je třeba viditelný ty svaly třeba, nebo něco jakoby ten jakoby průběh třeba toho cvičení jako... Jo, je to vidět. Jo, tak to by bodlo, já trošku ty tváře bych mohl.
je stejný, já jsem cvičil stejně jenom vršek těla a dělal jsem mi spodek. Necvičíte jenom jedny svaly, že jo? Zabírá víc Jasně, no. svalů. Jo, čete, tady vám něco ukážu, jo. Já právě na svém Instapiku. Tak také si jak můžete vidět, jaký jsem řidič. Jakoby to bylo, to má svůj příběh, ono jak jsou ty kanály. Takže já jsem jel, dal bych vám k tomu záběr, ale bohužel no nemám, protože jsem to neklipoval. Což je škoda. Jsem jel a... Ano. Mám to nepřijatý hovor. Hele, sorry, já jsem si splet kontakty, takže jsem volal někomu jinému. Díky chlapci, vidíme se potom v práci. Užívejte Ještě. den. Mějte se. Měj se. Jo, abych se vrhl. Jo. Zdravíčko, No, co to bude? Na tom Birdy viděl, že máte nějaký jako sortiment tabáku. Co máte? Helejte se, máme tam žvíkací tabák. No. Žvíkací tabák. No, to jsem se chtěl zeptat. Chcete silnej nebo slabý? No, jaký co mě nakopne pěkně. Takže silnej. No, jasně. Takže Kolik za to stojí 4,5 to tisíce. standard? Počkejte. Na jak dlouho mi to vydrží tak? Helejte se. Docela dlouho, já ho mám třeba ten puk až doteď, a to jsem si ho kupoval třeba 2-3 dny zpátky. Tak mi to dejte mi fakturu, prosím. Dobře. Dobře, hned jdu vám proto. Jo, díky. Kde my máme ten žvíkací tabák, jo. Silný. Děkuju moc. Nemáte zač? Jo, mějte se, nashledanou. Mějte se. Náskle. Doufám, že to stojí 4,5 tisíce. Nejsem si tak jistý, upřímně. Nejsem si tak jistý. Já se kouknu na aplikaci, jestli jsem to nepoplet teď v tuto chvíli. Ale mám pocit, že fakt silný žvíkací tabák stál 4 tisíce, pokud se nepletu. Jo, 4,5 tisíce, dobrý, pamatuju si to v klidu. Já jsem zapnul ty pracovní. Já je mám vlastně zaplý, dobrý. No vrátíme se k tomu příběhu. Jak jsem prostě, jak máte ty kanály, tak já prej na kolegu. To vyjedu v klidu, nic se tomu nestane. A najedu nahoru. Hodím takový salto s tím autem, že to jste v životě neviděli. To bylo mamma mia, tyhle. Jakoby to auto dopadlo v zajímavém stavu. Byl bez dveří, motor byl asi 40% ve stavu. Takže to bylo dosti zajímavý. A co už, no, já jsem samozřejmě profesionální řidič. Do který sváč? Zdravíčko. Mogę ja? Daj mi. Plenty? Zdravíčko. Okay. Meničko na LSCčko, prosím.
Ema, čau. Čau, čau. Zvedají nebo normálně jenom? Normálně. Pane Miloš. No. Máš? Díky. Čo nenatankoval? Kedy myslíš? Dneska si nedával nikomu. Čo ja viem, prečo čo potrebuješ? Jinak zdravím všechny v chatu, jak se máte jinak lidičky? Jak se vede, jak se daří, Neviem. jak se máte? Však ale si mu dal iba jednu ústnu. Akože ďalšiemu chceš dať, alebo čo? Zdravím. Večer někam zajedem, ne zas? Aj, Jamesy. Čo je? Chceš pohubet? Čekaj, já si... A já tu vysílačku... No, nekašlu. Ej, ji měl mít zaplou. Dobrý, tak já si tu vysílačku teda zapnu, no. Aby... Ne vysačku, vole, vysílačku jsem si chtěl zapnout. Tak, si ji nastavím, by se neřeklo. No jo, no. Stačí, že má nevlastnú krv. Tak když co by som nechcel mať v rodine. To nechci vedieť, jak to s ním bolo. Ono to má na svedomie to, jak sa volá pravdepodobne. Ja, dobre. Tak to už vôbec nechcem vedieť. Silvestr. To by bola katastrofa, ale... To by bola katastrofa. Že to by mi chýbalo, keby to bol Silvestr a nerobo. Jira, proč mám tady... vlastně, už vím. Nic. Čo? To županu. Aha. Dobre, píšem si. Ale musíš do té... Děkuji, do té vany dneska. Dneska to uděláme tu fotku. No, to by si. Tak, kolega úplne napravo, prečo nie ste zapísaní? Ja, habibi. Nemáte kolega? To sa zapisuje. OK, pošli. No podľa mňa sa nezapisuje. No, 4. Ne, neposílej, ty jsme přes Xboxy. Dobrý den, můžu jedno meničko na LSCčko? Haló. Prečo nie ste zapísaní? Já? No vy? Jak nejsem zapsaný? Tak meno. Matthew Bradford. No nie ste zapísaní. Kde bych nebyl zapsaný? No tak ste si ešte len teraz nastavovali meno. No. Prečo nie ste zapísaní? Bych Já byl je to zapsaný, tolko. já jsem si zapsal příchod směny a vím. do té doby čekám. Zdravíčko. Na Aha, ja to vidím, vy ste vyššie, ja som, pardon. Co to tak sa bude? ospravedlňujem.
15 jsem mám příchod. Jo, do já té jsem, doby čekám. já jsem si nevšiml, že vy jste se zapisovali skoro, já jsem správně. To máš Jo, to jo. objednaný už. Dobře. To je debil, to není možné. Co to bude? Však já už mám objednané. No já jsem hluchý, pardon. Daj si masku a bobby. Jakou masku? No, že si daj rušku dole. Tak ale já jsem nakazený. Ale Jste nakazený, tak zavolám IMSka. Však ale v armádě máme taky vírus, musím se chránit. No, tak já zavolám IMSka, když to nejde, že jo? A baby. A ty vyspávají meska. Daj si to dole. Dobrý den, mohli byste prosím vás jít do Kurata, máme tady pána, který má nějaký virus, děkuji, naschle. Děkuji. Dík. Dík. Dopuď. Ano. Čus. Co děláš? Hele, jsem v práci. Pracuješ, jo? Jo, už jo, zase. Jsi to výplatu, nebo ještě ne? Ja, konečně jo. Ty pracuješ aj v kořetu, aj v uvůčku? Ne, v úvočku nepracuju. A je to, že jsem dostal peníze, nebo? Já byl v koretě pro peníze. Aha, myslím, že v uvůčku pracuje. Ne, v koretu. Takže jsi teďka v koretu, jo? Přesně tak. Tak se měj. Zatím, čus. Pak můžeme něco podniknout. Já budu ještě chvilku práci, aspoň do těch z 5 a pak půjdu. Tak čus. Zatím čus. To tady je lidí dneska, to. Tady je dneska zaměstnanců víc jak lidí. Myslím si, že by tady jsme měli být, že jo, když jsme tak strašně moc chtěli tady pracovat. Takže Však jo. máme jako dobrý, že pohled, že jo, na to. Tak já si za vás všechny bral vždycky noční, takže pohodička. Já jsem včera byl, no. Do polnoci. Chápu. Teď jsem si poslední 2 dny dal volno od nočních, jelikož by asi brzo šlo hrabat. Jinak bych mu teraz v LCčko, tím, že pán manažer Kurva. mi dojebal kluče od LCčka, tak musím čekat na majitela LCčka. No, manažer Jaj. je mimo, no. Michael Trash. Trošku mimo něco bude asi, no. No, je. Hlavně tu taky pan Robo Perlo tiež taký mimokus. V kolik jsem začínal, vole? A už bych docela šel. Děkuju za follow, Vašku. Ahoj. Jsem za like, ty vole. Ale ty fungujou. Sí. Ale ty fungují, kámo, jsem tak rád. Jo, zase číšník. A jdu si zkontrolovat, jak dlouho tady jsem a půjdu končit, vole. Aspoň minimálně půl hodinu bych to měl být. Ukaž? Začínal jsem v 16:15. No, já tady musím být do 5. Musíme být u maminky do 5. Že bys šel do města? Můžeš jít do města, šéfko, můžeš jít do města. Tak sem přijeď a něco podniknem, takzvaně, jak se říká. Já zase budu řídit jako Magor. Zase budu řídit jako největší šéf na světě a skončíme zase na střeše. Jako klasicky. Možná, jestli si sledoval moje klipy na Instagramu nebo na TikToku, tak tam je to taková klasika. Tam to uvidíš, jaký jsem dobrý řidič.
Vlastně ty to vidíš, Vašku, i když jezdíš se mnou, takže jako já jako také zřídil i furt, i když jsem byl upédeček, jako v jiném městě, tak jsem také zřídil. Takže to vždycky dopadalo zajímavě. Jo, nechali jsme to na střeše trošičku, no. Omylem. Nevím, jak se to mohlo stát. Takže tak, no. Ale je to pohodička, jak se říká. Takže tak, no. A jak se jinak máš, Vašku? Jak se jinak daří, jak se jinak daří? Povídej, přeháněj. No nic. Za informaci budeme ho vyhledávat. Jistě, Jdeme, krásný den. Taktéž, mějte se. To už přijeli pro toho pána, jo, tam toho, co byl na chuku zamyšlený. Treba dať reklamy mi veľa teraz manažer. Dubidubidu. Co je? No, vyzvedneš mě? Já jsem v práci. Aha, já jsem teďka v jailu, vole. Co děláš v jailu? Co děláš v jailu, vole? No, ukradl jsem místním auto a potom prostě zaučovali nějakýho kadeta, takže mě vole vzali kokoti. To seš debil. Dobře ti tak. Ještě mám 22 000 pokutu, vole. No, tak to jsi teda vydělal, debile. Tak... To ti vole provedl? Ne, já si s tebe dělám srandu. Já rád tě provokuju, víš? Já rád provokuju lidi. Ok. No, já takže se na to tak. nějak našetřím, tak asi. OK. Tak jo, tak čau. Tak čau. To je debil. Tak to jsem neviděl. Kdo? Jeden kamarád, on skočil v jailu, protože před policajtama ukradl mu místním auto. Kokot. Chlapci, já vás tu v 5 opustím, já pak půjdu. A přijdu zase možná večer ještě. Vidím to stejně, že budou mít něco v Evropě. A co hodinku a půl jsem tady a dal jsem jednu fakturu, no. A to tiež, ja to opustím, keď príde do mesta Mike. No.
No nic, no. Je to tady docela ruda. Je tam docela nuda. Čete, já se petu. To pánové, máte nějaký vozidla už tady našetřenou nebo něco? Já už jsem 4 měsíce, mám toho veľa. Jaká každý. To nějaký jako tady průměrně, kolik můžou stát auta? Uha, najlacnejšie, čo viem, 15 000 je. Potom vyššie, no. Tak okolo 50 000, jako priemerné, keď dobre chce, 50 000. A vyplatí se za bitcoiny kupovat auto? Ešte raz? Keď si chceš vytuniť potom, tak hej, lebo ušetríš peniaze, ale nepredáš ho potom auto. A koupit ho a pak jako nějak za prachy odtunit? No, vieš ho kúpiť za bitcoiny a za prachy vytuniť. Ale no, jestli se vyplatí jako nějak normálně nic i ušetřit jako tím prachama, ty prachy za ty bitcoiny. Ono, ušetríš. Mně bylo řečený, že buď zaplatím že jo, penězma nebo těma bitcoinama, ale jestli No, tam jo. je jako stejný poměr, třeba jestli dám 50 bitcoinů nebo 10 000, nebo 50 bitcoinů a 100 000, jakože jak Tak. moc rozdíl tam je, že jo. A koľko máš bitcoinov? To je tak. 200? Tak ale auto tak minimálně za bitcoin stojí 600 bitcoinov. Já se tam podívám teďka. Čete jsem back, šebek. Jak to umrknu. Tak podívám se, co bych si mohl pak, jakoby, co se mi tam líbí, že jo. Možná nějaký úplně to základní, že bych si vzal i bez bitcoinu a to. Jo. Ja ti Jako- môžem predať, keď tak sultána mám. Toros. Jakoby Urus, že jo, který je tady místní. Ten se mi vždycky líbil, že to je 4kolka, jezdí to vždycky pěkně. No, ten stojí tak Stovečko, no. 250. Ale to je taky pěkné, no. To je jako, vždycky to byl takový nesmysl, no. Ja mám Přece jenom to je sultána, v ktorom nejazdím. Já se podívám, co vše jezdí, no. Ja mám toho veľa. No, vidím 1950, tak já pofrčím, omrknu město a pak třeba za hodinku, že bych dorazil, že by zase mohli obyvatele z Evropy dorazit. Je péro, chlapci, já jdu taky. Mějte se. Jasný. Tak se mějte, pánové. Kolego, chcete někam hodit? Já přemýšlím, jestli někam na to, no, jestli když budu chtít auto, tyjo, tak si nějaký ten autobazar, ale zase nevím, on jich je víc, že jo? Je to tak. Tak nějaký ten, abych si zjistil třeba do 100 000 auto, tak to bude taky ten průměrný, ne? Jo, tam jsou dobrý auta. Tam třeba můžete koupit Ladu za 15 000. Tak já se tam, jestli by se mě tam hodil, tak bude... Jo, určitě. Tak já se jenom převlíknu a pojedem. Já si zruším to, ukončím si. Tak já si zatím nechám přitáhnout auto. Si čete, necháme přiváhnout autíčko na škáru. Bludé, kam mizíš? Ty místní dělají zajímavé věci. Ano.
Za chvilku tu vozidlo bude. No, vy jste si ho takhle přivez, jo? Jo, já jsem si ho nechal přitáhnout. Víte co, no. Já bych jinak jako doběh k mytí oken a půjčil bych si jejich, abych jako by nemusel zatím jako si brát auto. Takhle to většinou Ne, dělám, v pohodě. že většinou, ne, že většinou to takhle dělám, že si půjčím jejich a jedu jakoby po městě s ním, že jo. Dobrý, já jsem si vzít jiný vozidlo, vydržte. Dobrý. Tak já jsem zapomněl, že v tomto autě máme nelegální předměty, ty. Já tam mám tu zbraň. Většinou je to docela narváno těma místníma. To by taky Je to muselo tak. trošku nějak omezit. Co tomuhle říkat? Není to Sand King, ne, to je... Přišel, že jsem znal název tohle auta. Ale ty Je to možný. Já znám jako dobrý auto je Rumpo a pak ten Urus obyvatel vlastně ten Toros, no. Chápu, chápu. Vy víte, kde to je, když tak ten bazar? Je to, já vám to, hasiči jsou moc. To je Deluxe, to ne asi, že jo. Bude chtít To Deluxe tam jedna. jsem myslím, že ani nedá nic koupit, myslím. Kde je ta běžná... Běžný prodejce auta, kde to bude? Tak jsem Počkejte, slepej. já se jenom něco kouknu, jestli v tom autě něco Prodejna, mám. co jsem dělal, Vapy, Benefaktor, kola, lodě, jachty, helikoptery, pracovní vozy taky ne. Já nevím, asi Benefaktor, ne? Tam se prodává, v Benefaktoru se prodávají motorky. No, tak Ne, neprodávají, dobrý, neprodávají, ono se to vlastně, jo, to je dobře, dobrý, jedem tam. Faktor, no, že jinak si nedokážu představit, co by tam bylo jako asi k tomu podobný. Jo, ten Benefaktor, máte pravdu. Premium bych vážně řekl, že bude něco jako bitcoiny, nebo ještě není čistě jako si úplně pro ty zbohatlí. Tam se ve svý podstatě teď ještě nic koupit nedá, pokud si dobře pamatuju. No vidíte to. Tak snad něco najdu. Jenom jsem si Tam se dají myslel, koupit že- i levný auta. No, tak já se chci podívat hlavně, já vážně, když jsme přijeli do města, první pokus na řidičák jsem hnedka nedal, protože jsem totálně sklonil ty odpovědi, že mě úplně nenapadlo, že myslel jsem, že to zvládnu, že jo. No jasně, no, chápu. Vydržte, já jenom mě někdo volá, já mu to zvednu. Mhm. Čau. Ano, co pak potřebuješ? Ty už skončil z práce nebo ještě ne? Už jo, jenom já teď ještě jedu s jedním pánem, ho vezu do toho, jak se mu říká, do autosalonu. Já si tam ještě koupím autíčko a pak můžeme něco podniknout. Já tě potom zavolám, nebo potom mě zavolej. Jo, já ti zavolám potom. Okay. Já teďka zkouším auto. Takže OK. Tak zatím. čus. Koukám, že někdo venku stojí.
Jo, tam právě u něho si můžete koupit vozidlo. Já si tady jenom to vozidlo zaparkuju. Ještě. Děkuju moc. Šetřil Pohodě. jsem cestu a starosti. Snad něco najdu. Minimálně takový jako, asi jako první a pak asi nějaký takový snový auto, no. Doporučuji vám Ladu, ta je levná a spolehlivá. No, tak možná i doporučím brácho něco. Tak uvidíme. Já si taky potřebuji koupit nějaký vozítko nový. Jo. Tak co nabízej soudruzi? Něco levného mi tam hoď. Kde byla ta Lada? Tohle stojí 200 000, jo. Crazy. Crazy. 30 000? OK. To není moc dobrý. 15 000. Nádhera. To je to vozidlo, co jsem chtěl? Přesně. Ano, chci koupit své vozidlo. Zaplacené všechny faktury. Co nemám zaplacenýho? Jo, ty IMSka vlastně, no. Dobrý. Tak, teď už mi prodáš vozidlo, doufám. Dobrý, no, teď jsem zase zapomněl. To bylo tohle, myslím, jo. Ano. Tak, super. Tak máme nový vozítko. A jsme zase o pár tisíc chudší. O kolik? 10, ty vole, začínal jsem, měl jsem 50 000, teď mám 10, no. To je docela blbé. Kde já nechal zaparkovaný to vozidlo? Jo, už vím. No. Čekat, kouknu, jestli někdo. No, já si zajedu na odtahovku. Vyparkovat vozidlo. To je kára. To je kára. Helejte se. Zajedem na odtahovku. To je blízko školy. Teda autoškoly. Ne školy. Nemůžu mluvit. Já si zkontroluji, jestli mi ještě neodepsal náhodou. Ty kráso, to je vozítko. Hned jsem spokojenější. Hned jsem spokojenější člověk, když mám tohle vozítko. Tak to si musím udělat fotečku takzvaně. Ano, Vladimír? Už jsi udělal, nebo? Jo, ale teď už jedu jenom na odtahovku, tam si něco uklidit a pak budu potřebovat ještě jet do
do nějaký otevřenýho opravny. Otevřený na auta. A nevím, jestli nějaká je. Co jsi skoupil za auto? Největší kámo kundolab, co kdy uvidíš. No a tady čekám na ty otálce, já jsem zrovna taky na OK, za chvilku tam budu. Kej, je to rychle nebo pomalu? Hele, jede to pomalej, ale je to kámo kundolab jak svině. To chci vidět. Už jsem na cestě, už jsem tady. Ty pičo. Jsem tu, šéfové. Tak pojďte nasedat. Ale stálo mě to asi 150 jenom. Jako 150 000? Teda 15 000, sorry, 15 000. No daleko. Ale budu to ještě opravovat. Kde seš ty? Já jsem v Ramca, jestli vidíš. Jo, já si ještě budu muset zaparkovat tamhle to vozidlo, co jsem tu nechal, vydrž. No, to taky vím. Vydrž mi, já si zaparkuju všechny ty vozidla. Nemáš u sebe Hele, můžeme jet mým, pojedeme mým, jenom já si dojdu zaparkovat jedno vozidlo, dojdu si uklidit do jiného vozidla něco a... Máš zase věcičku? Jo, já takzvaně si jedno auto nemůžu vyparkovat kvůli tomu, že v tom mám, nemohl jsem si ho nechat přivést kvůli tomu, že tam mám nelegální věci. No, ty tam máš tu pivpavku, no. Jo, přesně tak. Počkej, ty tam máš letky? Cože tam mám? Letky, ne? V čem? Ty máš v ty autě, který máš teď. Ne, to má jenom ono, jak to driftuje, tak ono to má takový driftování. Ono tak vypadá. Trošku. Čus. Čau. Slyšel jsi tu ránu, nebo ne? Jakou ránu? Já jsem slyšel nějakou střelu, asi to bylo v mojí hlavě. Dobrý, tohle si vezmu v sobě, dám si to do jiného vozítka. Tam máš tu věcičku, jo? Jo, přesně tak. Jestli chceš... Starší korveta, no. Hele, mám pro tebe nabídku. No. Chceš koupit jeden pytlíček? Za kolik? Za 2,5 se domluvíme. No to se prodává zrovna u místních. Za 2,5. Hele, když to najdeš dobře, berou i 4, jo, bo to se mi povedlo dávat několikrát. Jo, no já to jako moc neumím, takže jako salovat. Mohli bychom někdy spolu, já mám BFku, že bychom... Hele, mohl bys to, tak to můžeš taky někomu prodat pak, oni jsou lidi, kteří ti to vezmou jako za 4. Ale tak to asi kupovat nebudu. Ale potom bychom to mohli prodávat, ne? Jestli bys chtěl. Já mám jenom jeden pytlíček, proto jsem ti ho chtěl prodat. Tak za 2 je tvůj. No, teď 2 už se nemám ani ve kartě. A na účtě? Nemáš? Teďka chudobný. Jaj. Báko, já nekupuju drogy, nebo víš co myslím. Slyšel jsi to, že? Neberu určitě bylinky. Vydrž, já si tam dojdu přeparkovat tohle vozidlo a převezu si tam tu ladu sem. Kurva, já nechtěl, do píči, já nechtěl tohle vozidlo ani vytáhnout. Kurva. Kurňa, já tohle vozidlo ani nechtěl vytáhnout, tohle. Já jsem si chtěl vzít tu ladu. Ty vole. Prosím tě, nevíš, je to tak? Nevíš, jaký by mohlo být otevřený ten? Lost něco, Lost Custom, nebo nějak tak se to jmenuje, otevřený. Hej. No, vím. Hodíš mi to do mapy? No, mě nejde jakoby označovat. Jo. Kde ono to je? Ono se to jmenuje nějak Lost... Tak počkej, já tam zajedu. Počkej, já si to tam hodím, v pohodě, v klidu. Dílny, Lost Custom se to jmenuje, ne? Los Santos Custom. Jo. Jo, dobré.
Tak jedem, tohle je v základu, jo, už takhle zvytuněný. Ty vole. Jdeme nás určitě někdo nebude chtít fasovat. Ne, v tomhle by nás ani nedohonil. Že jo, já si taky myslím. Já to budu ještě tunit, takže jakoby. Co ta korveta, to nebudeš to nebo? Budu, ale já ji nejdřív musím opravit. Taky dobré. Však tohle, A ještě další věc, musím ještě vydělat peníze na to, abych vůbec mohl jako to vytunit. tohle není zničený ani. Není právě, ale ta korveta, jo. Ty chcem, jako ty ji tam chceš zavíst. Já ji tam pak někdy zavezu, dneska ne, dneska na to kašlu. Tak proč tam dám, teda, vlastně ne. S tímhle autem já se ho jdu potunit. Jo. Jdu si tam dát lepšího. Dáš si tam letky, že doufám. Určitě, záleží jak kolik to bude stát, já mám 10 u sebe jenom. Jo, tak to teda nevím, jak si to potuníš hlavně. Ale do 10 se tam dá něco sehnat. Hlavně do 10 si můžeš maximálně změnit barvu. A uvidíš, kolik bude stát motor. Ale kdybychom jeli do Under... Já bych možná mohl jít do Under Custom, tyjo. No, to je jedno. To bych si taky někdy chtěl koupit, to je kára prostě. Šéfe! Jo, tak má oči jsou fakt nejlepší v tenhle moment, jsou fakt 100% dobrý. Tam turbo, nějaký visual tuning a takhle. Ještě by se dalo nějakých 600, 680. Díky. Zdravíčko. Prosím vás, chci se zeptat, kolik by stálo upravení troubení? No, dám vám katalóg, len si dajte pozor, lebo ja mám niečo s očami, tak aby som vás nezarazil. Dobré. Môžeme ísť dopredu, nie si. Môžete si sadnúť a ja vám dám Dobré. katalóg. Ale zdá sa mi okolo 7,5, záleží aký. Dobré, to by bylo v pohodě. Nech sa páči. Děkuji. Hej. No. Jo, tak já nikoho neslyším. A už se asi já. Jo. Simon Halasček. Jsem tu. Jeden je tady u mě zamyšlený. A já jsem na futraku a idem do LSTčka. Máte to tam? Jo, mám tam nastavený ten klakson už. No na faktúrku.
Ano, přesně tak, na fakturku. 6 000. Dobře. Máte to tam, počkajte, máte to tam. Jan, mne ma ten pán vyplatí ešte vzadu, lebo som mu spravil auto a išiel pozrieť, či má fix. Hneď som to Dobre. videl. Do píče, ja som dal zlú faktúru, boha. Já se podívám, jestli nemáme nějakou spolupráci náhodou. Jako kaféčko. To by se docela hodilo. Já jsem si vypnul ty služební hovory. No spravíme to takto, ja som vám dal zlú faktúru, takže ja vám dám hotovosť. Dobré, a kolik to mělo teda původně stát? No ja som dal faktúru sebe za tuning a faktúry sa dávajú na LSCčko, takže ešte raz vám to dám na LSCčko. Teda počkať, ja som vám, počkajte. Ste zaplatili 6? Přesně tak. 7. 7. Jebať. A ešte raz vám to dám. Nech sa páči, teraz by to malo byť. Mám tam znova 6 000, ale to asi nevadí. No hej, len ja som vám vrátil o 1000 viac. Predtým ste platili tiež 6. No jo. Je to z nějakého důvodu nejde zaplatit. Jo, ono je to možná tím, že se mi to strhlo z účtu. No a už nemáte na účte. Já tam mám tak 4, tak já si dojedu to. Já si doběhnu Hneď za rohom to. Hneď za rohom je bankomat. supermarket, tak, tak No jo. pojete a doprava. Dobré. Kurva, já nemám u sebe kartu. Já nemám kartu. Dobře. Dobrý, tak teď už máme správně. No, No jakoby já nikoho nevidím. tak to je problém. A kde seš? Jakoby. Já jsem šel jenom vložit peníze, jdu zpátky. Já už tě vidím. Radši budu s tebou telefonovat, jo? Jo. Abych tě slyšel. Už jdem, nebo už to si udělal vlastně? Počkej, já to na chvilku tipnu, jo, protože abych pak neslyšel ostatní. Mhm. Slyším tě. Já tebe taky. A já tě vidím.
Hele, co se stalo mým autem, proč se propadlo? Ale další už nevidím. Vidím jenom tebe. Policistu. No. A co jsi vlastně koupil, nebo? Klaxon. A už to máš, nebo? Ne, já musím počkat na pána, já jsem si musel jít vložit, abych mu to mohl znova fakturku zaplatit. No, no. A teď je to problém. Co pak? Teď to neslyším. Jaj. A už tě. Já už slyším. A já tě vidím, ale auto nevidím. No, to je maličkost. A potom vidím. Dobrý, můžete mi hodit znova tu fakturku. No, vy Nebo počkejte, já vám ji zaplatím vlastně. Jo, vy mi máte stále. Vlas. Jo. Dobre. Zaplatil jsi předtím? Cože? Jsi předtím nezaplatil. Ono, já jsem ji zaplatil, ale ono se to nějak to... Hmm. Aha. Okay. No, ti to hotovo, nech sa páči. Děkuju, mějte se. Kaj, si teďka uvidím. Nasedu sem a jdem. Ale teď ten nevidím jenom sebe, ale jenom auto. Jedem. To už je Jdem to maličkost. odsud. Tohle místo je prokletý, dělej, jedem A to tě slyším. Tohle místo je prokletý, musíme rychle jet. Ty vole! Hej, Ulice se mě teď budou bát, ty vole. na trup. To je dobrý. Za tohle se vyplatilo tu šestku utratit. Tohle troubení ti přidá totiž 1000 koní, víš? Tak to je. Počkej, zkus teď chvilku nemluvit, já si kámo chci to užít. To troubení, protože ty když mluvíš, tak mě to jakoby přerušuje to troubení. Nejlepší troubení, co jsem kdy slyšel. Ty vole, to si musím mám aj na své auto. A ještě poslouchej, kámo. Nebo si z něj dá to policejní. Počkej, mě volá Nate, vydrž. Ano, Nate? Johnny, jsi v práci teďka, nebo? Nejsem, já jsem teď mimo. Já jsem se chtěl zeptat, jestli už to v té aplikaci schválili teda, nebo jestli to furt jako visí. Hele... Alex si už žádal, Alexe už vzali, takže ještě si musíš zažádat ty v té aplikaci. Jo, já jsem myslel jakoby tu naší skupinku. Jo, to myslíš. Hele, zatím ještě ne, zatím mi tam ještě nikdo nedopsal. Okay. Mám pro tebe někam přijet? Ne, já jsem sem právě chtěl zeptat na tohle, já jsem teď ve Vinici, teď jsem tady řešil a... OK. Teď mám jeden kšeft přes toho Nitra, že jo, tady jsem si zařídil. OK, nice. No, takže tak já teda budu končit, nebudu rušit. OK. Tak se měj. Taky, čus. Čus. To je kára, tyle. Můžu ti to potom zkusit zařídit? Určitě. Poletíme. To byl drift, co? Nechcem fasovat. I v tomhle autě, jo?
tak abych vzal svoje. A ty bys vzal asi, nevím, tu korvetu, nebo... Já bych jel radši v jednom autě, protože já jsem docela jako špatný řidič, ti řeknu předem. Ale řeknu ti to takhle, pošlu ti jednu fotku, pošlu ti jednu fotku, co se stalo s posledním autem, co jsem řídil včera. Tak to nemůžeš být horší řidič jak já. Já ti ji pošlu, já ti přesdílím, jo? A nemůžeš být horší řidič jak já, to ti říkám. Ty vole. Takže asi tak nějak, no. Prostě telefon. Tady máš jednu fotku. Uka. Máš druhou fotku. Kunda. Ale byl si tu druhou, viděl jsi? Máš jí? Ne, radši na to ani koukat nebudu, vole. Ale ne, to je něco jiného. Fakt to nemůžeš. To se ti bude i líbit. Dobrý, já už vidím tu náhledovku, kam to ani přijímat nebudu. Ale že to je jenom borka nějaká. A ten druhý seš ty, ne, bez tak. Ale ne, já nemyslel tu první fotku. To je jináčí fotka. To nevím, kde, to mi poslal jeden kamarád a to nevím, kde to vzal tyhle fotky, hele. A potom mi to poslal. Dobrý, já si musím probazat mobil, vole. Ne, to posílej dál všem lidem. Co s tím mě Jak to smažu? Jak si to smažu? Mrtko! Co mě fotíš, vole? Do piči, oni ty fotky nejdou mazat. Fotit, cože? Že ty fotky se nedají smazat. Že nejdou mazat. Tak to máš dobrý, ne? Dobrý, jdou. Jdou? Dobrý. Okay. Dobrý, už jí mám smazanou, dobrý, v klidu. Magore, tohle mi neposílej. Proč jsi to nenechal? Nevím, přijde mi to divný. Já ti pošlu dalšího. Ne, dobrý, já už to ani přijímat nebudu. Ale ne, co je to? To je... Kde jsem byl ve vesmíru. Takhle to dopadlo, když jsme potkali čaroděje. Byli jsme ve vesmíru, víš? OK, chápu. Chlape. Zdravím. Zdravím. Pěkná fára, šéfe. Díky. Co se tu děje? Můžu se podívat zblízka? Nebude vám to vadit? Kráso. No. To po bloku tam a naspäť okolo, jak je close shop vzadu. Tak ťa zoberiem naspäť. To je hneď tuto vzadu, jak i prejdeš s tým tunelom. OK, počkej, tak já se jenom zaparkuju. Kolega prejde. Ne, však kolega pôjde, kolega ťa tu počká. Tak počkej, já půjdu za váma v tom autě. Kolega ťa tu počká, pojď. Dobrý, tak ať... som mechanik. Jo, však pohoda. No dobrý, tak mě pust, ať to můžu nastartovat. Jestli se tomu autu něco stane, tak si mě nepřej. Já jsem nejlepší řidič. Vypoutať a ideme. A boli očička teraz. Pojď. To takovou káru bych si taky chtěl jednou koupit, jo. Nebo nějakou takhle s dobrou. No. Lehce, jo. Tak nechcem to vzít, Ne, já na něho počkám tady. Koukni si, co mám v kaslíku. Nic. Do kufru. Ty to potůruj. Ne, já mu na to šahat nebudu.
To je kára, co? Nejlepší zvuk. Hele, takzvaně dvě nejlepší káry na světě se setkaly na jednom místě. Vykuřáte tvájete to? Je, přesně tak, kámo. Počkej, já se kouknu, kde Usu. Jo, už jsou tady. Já ti napíšu na papírek, co se mu stalo. Máš na papírku. OK, OK. Ten konec je nejlepší. Je to tak? Je to tak, je to tak. No nic, hošánci. Dneska jsme to měli jako takovej kratší videjko. A teď potom jsou Já tam ve streamu budu pokračovat dál. Pak budu pokračovat dál. Dnešní video tímhle končí. Stream ještě bude pokračovat, takže já si teď udělám jenom, teď to na chvilku vypnu a znova zapnu. Takže já vám děkuji, že jste sledovali dnešní video. Uvidíme se u dalšího videa, zatím čus.